Ahoj, vítám vás u videotutoriálu aplikace Oral Bacteria Lab, část 2. Minule jsme si vysvětlili, jak fungují vstupy do aplikace, jaký má význam ústní pH, co zobrazují orientační grafy a co v aplikaci představuje den 0. Teď si ukážeme základní principy simulací. Nejdříve klikneme na hlavní graf a hned vidíme, jak se linky bakterií vycházející ze dne 0 přeorganizují podle zadaných vstupních dat. Každá bakterie má v grafu svou vlastní barvu. Ve verzi Basic můžeme modelovat maximálně 30 dní, a to pomocí první skupiny účinných látek ze sekce zásahy do mikrobiomu. My máme spuštěnou verzi Pro, která umožňuje nastavit až 365 dní a všechny skupiny účinných látek. Klikněme například na CHX, extrémně účinnou látku, která se používá v některých ústních vodách. Objeví se dvojitá lišta, na které si nastavíme, od kterého dne chceme látku testovat a kdy test ukončit, například od 5. do 10. dne. Znovu klikneme na hlavní graf a ihned vidíme, na které bakterie látka působí, jak silně a za jak dlouho se jednotlivé bakterie vzpamatují. Na první pohled je vidět, že ovlivňuje téměř všechny poměrně výrazně. Pro srovnání si klikneme na med a nastavíme rozsah od 15. do 20. dne. Pod grafem můžeme pomocí tlačítka v sekci Solo zobrazit, jak tyto dvě látky působí například pouze na bakterii Veillonella parvula. Rozdíl je jistě patrný. Další možnosti simulací a užitečné vychytávky si ukážeme ve videotutorial part 3. Díky za sledování.